jsi taky muž, který jako první vlastně do České republiky nebo k nám, tehdy ještě do Československa, přivezl NHL. Tehdy se psal rok 1989, ještě před revolucí. Jak na to vzpomínáš? Je to vlastně z dnešního pohledu neuvěřitelný ještě za komunismu. Chápeš to vůbec s odstupem času, jak si ti to povedlo? No, tak byla to krásná historka v tom, že vlastně jsme vyhráli v květnu Stanley Cup v Calgary a před odjezdem vlastně na to léto, který jsme většinou trávili tady v Česku, tak jsem zašel za generálním manažerem Flames, Cliff Fletcher byl GM v té době, a navrhnul jsem mu, jestli by nebylo docela dobrý se podívat i za hranice všedních dnů a vyrazit do toho Ostbloku. A nakonec jsem ho přemluvil a i vlastně na té české straně nebo na československé straně byl zájem o to, aby tady vítěz Stanley Cupu odehrál dvě utkání s národním týmem. Takže vlastně to byl celý začátek toho příběhu. Kluci si to tady užili strašně. My jsme potom ještě na to navázali zájezdem dál do Moskvy a Petrohradu, v té době Leningradu ještě, protože v to léto vlastně k nám přestoupil Sergej Makarov. Takže i v rámci toho turné jsme odehráli, myslím, 3 nebo 4 zápasy v Rusku. Takže ty jsi byl vlastně průkopníkem toho, co se dneska děje poměrně běžně, že se občas hraje zápas NHL pod čirým nebem nebo někde v Evropě. Tak to si vymyslel ty. Dá se to tak říct, tak nevím, já jsem to určitě nevymyslel, ale pravda je, že my jsme vlastně byli první klub NHL, který tady tý východní nebo vůbec v Evropě asi odehrál nic. No a jak si to kluci tehdy užili? Já jsem slyšel pár zkazek o vexlácích, o tom, že to bylo fajn. No bylo to skvělý, jako oni samozřejmě kluci nevěděli, co očekávat, ale myslím, že hned první večer, když zjistili, že pivo plzeňský se tady dá koupit v restauraci nebo dostat za nějakých 5 centů, tak byli všichni nadšený. Takže s tréninkem začal, trénovalo se sice hodně, ale byl čas i na to projít Prahu a díky kanadské ambasádě vlastně udělali velký nákupy českého křišťálu, český sklo nám vlastně musela odvízt do Kanady nebo klukům do Kanady, kanadská ambasáda to zprostředkovala, protože táhat to do Ruska a pak zpátky do Kanady, tak by bylo složitý. To by nevydrželo možná to. To by asi možná ani nevydrželo. Takže kluci byli nadšený, opravdu si to tady užili. Asi i proto, že jejich manželky přiletěly až pak do Ruska, takže tady měli volný hřiště takzvaně. Přesně tak. No, jako, protáhl jsem je těma několika podnikama, které v té době jako byly vyhlášený. Takže pivnice u Zlatýho tygra, tam bylo taky několik krásných příhod a potom samozřejmě několik večírků v Bílém koníčku na Staroměstském náměstí, takže tam to žilo tehdy, no, Bílej koníček. Tam to žilo hodně, no, takže tam jsme si to vlastně všichni užili, i když já jsem spal doma, takže já jsem s nima na hotelu v Continentálu nebyl, tam jsem vždycky odjel ráno až na snídani. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.